Dobrý podvečer. Dnešní počasí už je ve znamení přibývání oblačnosti. Den byl ale v České republice většinou ještě slunečný a přibývání oblačnosti se projevilo hlavně na severozápadě. Všimněte si, že v Ústí nad Labem přibývala rychleji a tak tam ve 2 hodiny odpoledne měli o dobré 4 stupně chladněji než v Chebu, kde bylo ještě delší dobu slunečno. My se ale podíváme, jak to vypadá s oblačností, která se přibližuje přes západní Evropu do střední Evropy. Teď už stojí její čelo před Českou republikou, ale je to zatím vysoká oblačnost, kterou jsme viděli i na předcházejících snímcích. Tělo té fronty bude přecházet ještě přes Německo a teprve v nočních hodinách ovlivní počasí v České republice. Pro nás to bude znamenat nejenom přibývání oblaků, ale přidají se také srážky. Zpočátku budou většinou sněhové, pak budou v těch nejnižších polohách přecházet ve sníh deštěm a také déšť. Pro zítřejší den už je poloha fronty nad východní částí republiky, Moravou a Slezskem a dál by nás měla opouštět. Smíšené srážky tedy zítra můžeme čekat v nížinách, na horách, ale většinou sněžení. Maximální teploty kolem 3 stupňů Celsia. A takže den zůstane ještě stále relativně chladný. A detailní model střední Evropy, ten ukazuje, že zpočátku se skutečně fialová barva bude většinou jednat o sněžení. Pak ale můžeme počítat se srážkami smíšenými. Snad nad 500 metrů nad mořem by se po většinu dne mělo vyskytovat jenom sněžení. Také to bude ale platit o severovýchodu republiky. Tomu ale za chviličku, teď tu máme předpověď pro dnešní noc a v té bude postupně od západu přibývat oblačnosti. Takže zpočátku jí může být ještě na Moravě a ve Slezsku méně, postupně ale převládne oblačno až zataženo. V průběhu noci se od západu bude přidávat sněžení, v nižších polohách později dokonce i srážky smíšené. Jižní jihozápadní vítr se bude měnit na západní, rychlost by měl mít mezi 2 a 6 metry za sekundu. Ranní minimální teploty 1 až -3 stupně Celsia, chladněji bude na severovýchodě východě, kde mohou být minimální teploty až k -5 stupňům Celsia. Zítra přes den oblačno až zataženo, k tomu se na většině území bude vyskytovat sněžení nebo sníh s deštěm. V těch nejnižších polohách pod 500 metrů nad mořem v Čechách a také na jižní Moravě sníh nebo déšť. Srážky se mohou vyskytovat v podobě smíšené, ale ve večerních hodinách jak déšť, tak sníh může namrzat na vozovkách. To proto, že už zítra večer čekáme výraznější ochlazování. Vysoké nebudou ani zítřejší odpolední teploty, jenom mezi 2 a 6 stupni nad nulou a dokonce na Moravě a ve Slezsku ve východní části jenom mezi -2 a +2 stupni Celsia. Západní severozápadní vítr bude mít rychlost 3 až 7 metrů za sekundu a srážky se budou vyskytovat občas. V odpoledních a večerních hodinách budou od západu ustávat. Tady je biozátěž, 2, zátěž střední a tlak vzduchu v noci bude ještě klesat, za frontou zítra začne postupně stoupat. 17.54, čas, kdy zapadne zítra slunce pod obzor. Páteční počasí bude slunečnější, převládající polojasno nebo oblačno. Místy se mohou vyskytovat přehánky, které budou většinou na horách sněhové, v nížinách smíšené nebo dešťové. -1 až -5 ranní minima, maximální teploty 3 až 7 stupňů nad nulou. V sobotu pak čekáme převládající oblačno. K tomu se může vyskytovat místy slabý déšť nebo mrholení. Nad 1100 metrů nad mořem půjde o sněžení a 5 až 9 budou maximální teploty. Výhled na neděli, pondělí a úterý naznačuje, že oblačnosti by mělo být už trochu víc. V neděli bude převládat oblačno nebo zataženo. Občas se bude vyskytovat déšť, ale na horách by se přechodně mohl vyskytovat déšť se sněhem nebo sněžení. Ranní teploty budou totiž 3 až minus 1, ale odpolední maxima budou stoupat na 4 až 8. A oteplování tím zdaleka nekončí. Od pondělí čekáme ubývání srážek i oblačnosti a také postupný vzestup teplot. Podíváme se i na další dny a tady bude vidět, že v úterý můžeme sice ještě ojedinělé přehánky očekávat, v dalších dnech už ale budou výjimkou. Spíš se bude vyskytovat ráno mlha nebo nízká oblačnost. Přes den by ale mělo převládat skoro jasno nebo polojasno a teploty budou dál stoupat. Vidíte, že ty odpolední v pondělí budou jenom do 10, v úterý už do 11 stupňů Celsia a ve středu a ve čtvrtek nás čeká další vzestup na 13 nebo dokonce až 15 stupňů Celsia. To by zejména v druhé polovině týdne mělo znamenat příchod jara. Tolik v této chvíli počasí. Dobrý večer.